protože dneska máme času dost a pojedeme tři kola, takže Kryza, druhý kolo. První kolo zajel za minutu 16.39, to znamená 6.76.39. Uvidíme, jestli to stáhne ještě o nějakou tu desetinku nebo vteřinku nebo kolu. Šlape na paty se ztrátou na celé 4 desetní vteřiny, což samozřejmě v tom třetím kole můžu ještě změnit. Na třetí místě v tuhle chvíli padu. Ano, je to lepší čas. Máme to více jako v teču rychlejší než...